Na začátku to byl zmatek. Vláda tu situaci podcenila v jedné věci. Mysleli si, že to bude taková dobrá PR kampaň. Ukáže se premiér, ukáže se nějaký ministr jako velký zachránce těch lidí. Ten, kdo přichází zachránit situaci. A potom se ukázalo, že ten problém je vážný a že ty informace chybí. Informace se poskytovaly na tiskových konferencích. Starostové se je třeba dozvídali od nás, od poslanců, pokud my jsme vůbec nějaké informace navíc měli. Učitelé se z médií dozvídali, že nebudou učit, že budou mít zavřené školy. Nebylo jasné, co bude s mateřskými školami. Ty měly zůstat nejdříve otevřené, potom se narychlo metodickým pokynem také uzavíraly. A to byl ten problém, který tady byl. Nebyl to krizový management, byl to PR management. Pokud se vláda za tu dobu něco naučila, někteří ministři se třeba i zlepšili, tak je to, doufám, to, že je potřeba být připraven na nejrůznější typy krizí. Mít informace, mít nastaveny informační kanály, které prostě budou jasné a potečou k samosprávám, protože ten starosta, ten poslední starosta v poslední vesnici v České republice je ten, za kým lidé jdou, aby se něco opravdu dozvěděli.